Tak čau čau, tak začínáme trošku díl úvod, ale tady je už rovnou cestička na Chudý Hrádek a teď vám ji teda zaberu tadyhle spod potoka. No a jelikož jsme teda v únoru a zima je jaká je, tak ta cesta je tak pro horolezce. Jo, takže jdeme zkusit vystoupatí. Tak tohle je asi nejvyšší bod Chudého Hrádku, kam jsme schopni se dnes vyhrabat, jelikož ta cesta je teda masakr. Já vám záběr, samozřejmě video zkresluje, takže to není poznat, ale jsou tady závěje sněhu a opravdu vyškrabat se sem v zimě teda je veliký ikon. Tak jsme se dostali úroveň výš a vyškrabali jsme se teda až nahoru, ačkoliv teda výkon pořádný. Tak si užijte ten pohled zimě. Tak tady vám zavedu vstup do hradu, takže tohle je vlastně vstup do hradu, jo. Nevím, jestli byl dřív, ale dneska je, a je to teda slušný, jo. Takže tady se pokochejte hradem Chudý Hrádek v zimě. Dnes opravdu chudý, byť tady z něj něco zbylo. Tady je les. Rozhodně příroda je neskutečně krásná tady. Skály, čertova roklé, potok, který je dole, no nádherný.